Tak vážení přátelé Vínoklubu, my jsme Veronika z Vínoklubu a my máme pro vás do dnešního vínomatu speciální víno. Je to odrůda Chenin Blanc a teď já nevím, jak se to správně vyslovuje, protože Chenin, to asi takhle slovensky se to úplně neříká, ale zase je to z Jižní Afriky, tak se to možná říká Chenin. Jak bys to řekla ty? Chenin. A proč by, proč by to v Africe vyslovovali francouzsky? Nevím. Nemluví tam francouzsky. Předtím jsi to připravila dobře, musíš říct, že to je francouzská odrůda. Aha, no tak protože je to původem z Loire, odrůda z Francie. A co víš ještě o této odrůdě? No, byla asi jedna z prvních, která byla do Afriky přivezena. Dívej se do kamery. A já ji strašně mám ráda, takže... Jo, a je to vlastně vlajková bílá odrůda. V Africe, tak jako Pinotáž je červená, tak Chenin je bílá. Tak já jsem na to v mezičase nalil, abych Veroniku nenutil k dalším řečem. Točíme dlouho. Má to výraznou žlutou barvu, opravdu velmi jako výraznou, intenzivní barvu, protože... To zrálo v sudu. Protože to zrálo v sudu. Pro všechny z vás, co to máte rádi, tak jako já, tak tohle je jasná volba, až nakonec si přečtete tu cenu. Ale není to tak moc, jako... Je to jenom lehce dotknutý tím sudem, není to žádná jako burgundská záležitost. Jenom taková jako dokořenění tou vanilkou. Zajímavý na tom určitě je, že Chenin má podobnou takovou odrůdovou charakteristiku jako Chardonnay. To víno jednak vidíte, jak vám trošku teče po sklenici, a jednak když se ho pak dáte do pusy, tak to má určitou jako až takovou mazlavost, který teda docela pomáhá právě ten sud jí trošku jako okořenit. Tak. Ano. Tak, teď si dáme ještě trochu senzoriky a pak už to bude. Šluk? Nebo jsi šluk? Ani šluk. Teď bych měla mluvit já, když ty nemluvíš. Tak mě na něm hlavně baví, že je ananasové. A ananas je taková super šťavnatá plodina, že je vlastně i sladká, i kyselá dohromady. To je dobrý. A vlastně tam jenom prostě ta pikantnost ty vanilečky. Strašně zajímavý. A vlastně cítím i trošičku odřenou špičku jazyka, jako když jím ananas a on trošku jako tě odře. Jo, to jsou... Tou kyselinkou. Jo. A já teda musím za sebe říct, že já jsem si vždycky šením pamatoval, jenom že to má takový lehce jako až nahořklej konec. Tak je to i tady. Má to výrazně vysokou kyselinku, kterou jsme ani snad nečekali. A vy byste ji nečekali, když vám řekneme, že to je víno ze sudu. A má to opravdu jemný, takový zahořklý, nahořklý konec, jako kdyby vám v puse zůstala snad jenom pecka. Moc pěkný. Jako, je to takový to víno, že úplně ho vysajete z té pusy a vysáváte toho strašně dlouho a když už tam není, tak si musíte dát další skleničku. A máme ho jenom, jeho v Čechách 180 kusů a v dohledné době ho víc nebude. V tomto ročníku. A tady jsem vám ještě chtěl přečíst, že je to teda ze Stellenbosche, což je pravděpodobně nejslavnější oblast vůbec. Pak tady píšou, že v tom jsou zralé tropické ovoce, grapefruit a tóny hrušek. A to jsme si řekli, má to velmi bohatý, ale to můžeme říct i cena, to můžou to pohodnotit. Má to velmi bohatý konec, to už jsme řekli sami. A teď já už bych to jenom ukončil, že vám děkujeme. Že to snižuje schopnost řídit. Jo, a to vám tady píšou, že alkohol snižuje schopnost řídit. A ovládat se. Don't drink and drive. Tak zase někdy děkujeme, na shledanou. Na zdraví. Na zdraví, jo, to je hezky. Na zdraví.